To zdech na večer. A makej. Sakra šava! Tohle je nespravedlnost. Vinsku, nerozčiluj se, zase ti naběhla žíla. Jak se nemám rozčilovat, když nás šlechta místo mzdy vyplácí holí? Kdo to řekl? Kdo to byl? Ty stará, ty jsi to byla. Teď teprve uvidíš, jak ty to dostane holí. Nechu! To jsem řekl já! Pomoc! Zboura! Zboura! Tohle je nespravedlnost. Císařovna si nevšímá utrpení svého lidu a jenom se stará o mladé oficíry a víjenské kafíčko. Naštělber s ním. Sofort. Ne! Tak a my makáme hezky, máme pěkné vinohrady, dobré vínečko. Zase zboura! Náramky krutý, železný boty, pondělky stejný, jako soboty. Tam na Špilberku nepotkáš dcerku, která tam už bosou troubí večerku. 3 roky jsou pryč, tady máš trochu list asi volný. Volný? Jestli se venku ještě pořád robotuje, tak volný nejsem ani náhodou. Mlč, nepostavím znovu! Co tu chceš? Hledám práci. Ukry nebe! Vyjď se odsud! Co tu chceš? Hledám práci. Ukry nebe! Spadni odsud! Co tu chceš? Hledám práci. Ukry nebe! Spadni odsud! Sakra, což pak nikdy neseženu práci. Vinsku, tady to máš marná. Nikdo s tebou nechce nic mít. A všichni se bojí, že dopadnou jako sedláci uzence. Sakra šaba! Tož, když mě všetci vedou za zbojníka, já tím zbojníkem ostanu. Budu zbojník Žíla. Zbojník Žilka. Až povandruju přes hory doly, lesové budou moje komory. Tráva zelená, bude peřina, s ní se přikryju, až bude zima. Tož, tady se usadím. Tady se budu mít královsky. Ovšem, zbojnické řemeslo jako každé jiné vyžaduje povolení od osoby nejpovolanější. Co tě přivádí do našeho města? Velevážený pane burmistře města Bzence, říkejte mi, Žilka, přicházím za vámi s úctivou prosbu, zda bych si s vaším svolením mohl v bzenecké úpravě otevřít živnost. Tož každé řemeslo má zlaté doby se dělat fortely. A jaké je tobě? Vynášelo by mě? A i vám! Člověče opovážlivá. Spoň je zločin. Každý látka chce mít příčinu. A pádne hrblem. Ale já bych nebyl leda, jaký látka.
Určitě tady máte ve městě všelijaké podvodníky, všelijaké šizunky a ty, co nechtějí platit daně. S těmi já budu obchodovat přednostně. A samozřejmě by polovina mých výnosů šla zpátky do městské kasy. Mně se to nezdá. Kdyby se to provalilo, tak mám opletačky až v Brně. Tajné smlouvy se nevykupují na rynku. Tak kdo mi vůbec zaručí, že si nezačneš jaké se všechny a u nás ve městě? Se píšeme o ten tajnou smlouvu. V ní se vám píšu, že budu přednostně obchodovat s cizími kupci, barony a porokokamaradí. A tutaj v městě bych se angažoval na něčí výstavbu žádosti. Já ti nevím. Určitě je to originál. Ale jedného zbojníka mi náš rád užil. Jenomže ke každé konce si musí být nějaké doporučení. Bez toho nejde. Máš něco takového? Propouštěcí list po 3 letech arestu z císařského vězení Špilberk. Nebezpečný zločinec? Takové doporučení tak někdo nemá. Myslím, že to řemeslo zvládneš.
Dělkovi. Jsi zase pil, že jo? Já jsem nepil. Jsem do Hodonína. Vidíš, co to je? Vidíš, co to je? Bzenecký strašák. Pane strýcu Ventrčo, zdravím vás. Nějak jste zabludil, jak vidím. Pane městský radní, omlouvám se, jaký pak byl dneska trh? Hodilo to kupu zlaťáků? Zbojník! Nemýlíš se. Asi tušíš, za co je tato moje odplata. Ví se o tobě, že kradeš na cizím. Takže dneska dáš narazit soudek frankovky a soudek Ryzlinku na svůj účet. A jestli se doví, že to neudělám, víckrát do Hodonína jsem nechodil. Jinak čísla. Já jsem takáš. Sever si to. A dej tady sud Ryzlinku a tady všem. Co? A soud frankovky? A ještě sud frankovky, protože mě nestřílel. Ale to jste se musel teda v Hodoníně, jak se patří, napakovat, pane radní. To se mi stalo po cestě. To radši nepovídáme. Do frankovky vodu s cukrem, do Ryzlinku vodu s octem. Tož tady máte, chaso. Tam tak brzo, snaženko, dajte si s náma skoleničku. Děkuju ti, nemůžu. Práce na mě čeká. Celý vinohrad musím pokopat a nikdo mi s tím nepomůže. Tož, na to bych se podíval. Tak, Na zdraví, na robotu! Ne, na robotu. Šepy zameteme a suchu koupíme novou. Scény zameteme a suchu koupíme novou. Maria Antoinetto, Maria Mundo, Mariano. Mé dvorní dámy. Nudící se dvorní dámy. Neuhlídají děti, neuhlídají sochy. Výborně, vymyslela jsem pro vás činnost. Odjedete do Kroměříže a doporučíte tam patent o zavedení povinné školní docházky. To si máme plavčit mezi ty křupany moravské. To si sebou vezmeme početný doprovod. Ty pánský koně mají zlatý stroje, stříbrné žemíčky, zlaté
Jsme napadeni tu ozbrojenců. Co se to děje, Paklapa? Jsem velitel zbojnického regimentu a žádám vás, milé dámy, abyste si odložili své šperky. Ach tak, cože? A hned! A nyní máte vzácnou příležitost získat své šperky nazpět. A okopávat. Cože, pracovat. Od toho jsou snad sloužící. Vždyť něco takového ani neumíme. Sakra šabo, já na vás asi zavolám tu svoji zbojnickou kumpačku, ne? Au! Vaše práce ještě neskočila. Další dárek. Další dárek. Výborně, dámy. Tady máte své cenosti. Pán Bůh vám to požehnej a pozdravujte naši císařovnu ve Vídni. Do žádné kroměříže, zpátky do Vídně pojedem. Ale vždyť to máme doručit ten patent. Žádný patent, když jsou takový, tak se ani nedoví, že nějaká povinná školní docházka byla vůbec zavedena. Zrušit robotu, nezrušit robotu. No, dvorní dámy, jak to vypadáte? To zbrojní činka přepadl nás celým regimentem trasou v Seneckém lese. A nechtěl nás Ano? pracovat. Dejte ho pověsit! A za co? Za uši třeba. Já myslím, že vám trochu práce na čerstvém vzduchu jen prospěla. Aspoň uvidíte zadí toho fotla. A vůbec možná se tam vrátíte na delší dobu a budete spravovat celé zenecké panství. Už jsem řekla. Muž? Dobřence? Vypadá to, že robota není až tak špatná. Nechám. Na zdraví tvoje, na zdraví mé, na zdraví všech hostů, kteří jsou zde. Vinařčico, dej všetkým pocharišku z tého najlepšího sudu. Najlepšího? No tak, to si schovávám pro inačejší host. Co pak slavíte, stařenko? Z ničeho nic. Ze dňa na den mám pokopaný celý úroda. Už se to nese. Tož? A ten zázrak. Já si myslím, že ten zázrak měl štrné fusiska. Lidé, co fuj! Co to? Být také víno, to nemráčí robotovat. Už jste tady měli být.
Vypásky koně, mají zlatý stroje, stříbrné žebříčky, zlaté odpověžky, nejedou do pole. Stříbrné žebříčky, zlaté odpověžky, nejedou do pole. A co pak tady ti lidé dělají ve svém volném čase? My žádný volný čas nemáme. Když skončíme na Banském, tak musíme jít domů okupovat svoje vinohrady a pole. Obdělávat vinohrady, jaká hrůza. To chce jít naslapať, musí i to vinohradu kopat. Co budeme dělat? Hrozný zvuk, to bude k nevydržení. Já bych se jeho slečínkám postaral o nějaké to rozptýlení. Výborně, tak v tom případě bychom chtěli kapelu, divadlo a báli. Všechno bude, nebojte se. Dneska kapela z Hronína, zítra divadelníci z Krnova a v neděli bál. A to zvíře, ať už znovu neslyšíme. Slyšeli jste? Takže pochytáte všechny kohouty a obvážíte jim zobáky. Jinak jim ty hlavy usekám. A podle čeho jako budu vstávat ráno na robotu? To mě a hraběnky vůbec nezajímá. Ale Tulu, svým světem stojí kohoutí, krhají a nám dráv nic nezmění. Pojďme radši na sklenku. Ale dejte radši, si tam má být učitel tím učí. Jo, to je pravda. Krásné ticho. Táto, pojď se. Ty už si zase utekl. Pojď se. Tišku. To je ale krásné ticho, bez těch nepříjemných opeřenců. Nádhera. Pane Porku, když chcete, mám vás! Který pátří právě řečit sám. Zakázal kohoutí koka. Jak nějakého uvidí, hned mu seká hlavu. Vždycky dráv řečí celý. Ale na klubu se ho nikdo nedostane. Program je dobře zapsaný. Za tvoje zásluhy ti udělujeme řád kohoutí Ostrohy. Což, to se obrátíme na našeho zbojníka, ten nám pomůže. Jak myslíte? Já o tom nic nevím. Drahé dámy, bylo mi ctí pro vás pobít všechny kohouty ve vsi. Teď vás nezbudí ani jediný. Výborně. A toho svého mám dobře schovaného. Vinařico, nalí nějaké to lepší víno. Jdeme za Žilkou. Cože? Jde se za Žilkou? Žilka je tu! To, že je řečica lon, to vím už dlouho, ale že je to takový mamlas, to jsem teda nevěděl. Říkáte, že toho svého kokrháče má schovaného doma. Ano. Dokonce s náhubkem. To nemůžeme dopustit, aby nevinné zvíře trpělo. Chlapi, pojďte se mnou. A ženský,
Běžte pro toho jeho kokrháče a doveďte ho k panskému zámečku. Už. Druhý, jdeme. Martin Zálečák se má dostavit do hodonínských kasáren. Ne, to nemůžete myslet vážně. Co je psáno, to je dáno. My jsme se chtěli hrát. Jak je to slunečko na nebi vysoko, tak je muž haje, on do mě daleko. Jak je to slunečko na nebi skrůcené, tak je mé srdéčko ve mně zarucené. Však ono ti to prospěvování přejde, jsme v kasárnách. Zpívá. Nepřijde. Hory A lesy. Má milá, kde jsi? Už mi zavázali pentličkou vlasy. Vlasy zavázané, vážičky pletnou. Bývám
jsou pobořování proti válce a vojenské generalitě. Můžete si svou celou vojenskou generalitu strčit třeba za hlavou. Pane kapitáne? Co je? Nechci přestat zpívat. Tak, pane majore? Co je? Nechce přestat zpívat. Pane plukovníku? Co je? Jestli nechci přestat zpívat, tak bude pro pobožování, rozvracení morálky a vzpouru popravem. Ale musíte mi dát aspoň prd a papír. Mám právo psát dopisy. Jen si když vám mě nespívají. Nespíval, teď už je to na osice lístek pádne, až upadne, dolů spadne. Také já tak upadnu, až upadnu, dolů spadnu. To pošlete císařovně do Vídně a tento mojí milované mařence do Cence. Teď si dám vídeňské kafičko a pak vyřídím korespondentu. Moje milovaná Mařenko. A to se mi rozbušilo srdce. Už dávno mi nikdo nenapsal milovaná Mařenko. Až budeš číst tyto řádky, nebudu už možná mezi živými. Cože? Ten, který mě miluje, má jít na smrt? Nevím, co jsem k němu udělal, že mě odvedli. Ale tak jsem si tu tesknotu po tobě zpíval, že mě zavřeli, budu popravený. Ne, to ne. Hej, sluho, vezmi si nejrychlejšího koně a ohání z depeší o milosti do hodlivských kasáren. To si musím dát ještě jednu kávu. Velectěná naša paní císařovna. Ten Martin se zbláznil. Já, vojín Martin Zálešák, toho času arestovaný. Pro živého Boha. Martina chci popravit. Ruky hore! Zbojníku Žilko, za vyhloupení potřebuju tvou pomoc. Co se děje? Martina chci popravit. Kdo ti to řekl? Podrž. Neboj se, Maří, já se tím a Martina postarám. Ale tuto práci si musím nechat utéct. Hnedka ji zaběhnu do rolní a do kasáre. To jsou já, zbojník Žilka, a ty svůj panové na děti, Esliňák. Esliňák chcete živého, tak musíte řádně makat palivkama vyhnádivové. Za ní, kury, okolo. Za ní, kury. Tady jsou vypadové na děti. Tady.
Haló, tak kde jste kdo? Vezu císařské odpuštění pro Martina Zálešáka. Tak kde jste? Už já jsem Martin Zálešák. No, tož si volný. Tož mě rozváž. No, pojď, pojď. Teď honem za mojí milovanou Mařinku. Musím jí dát hubiček nepočítaný. A do Vídně. Doručil jsi? Doručil, vaše veličenstvo, doručil. Doručil jsi včas? Včas. A co Martin říkal? Řekl, teď musím za svou milovanou Maruškou, dám jí hubiček nepočítaný. Hubiček nepočítaný? A kde je? Dal se od Hronína na severovýchod. Cože? Ten zamilovaný popleta, když Vídeň je na jih. Musím si dát kávu. A já jdu na omátník. Maří, a mě za to všechno hubičku nedá. Nedá. A jak to, že je mu jo? Protože s Martinem jsme si souzení. Aha. Jirko, nesytni. Možná taky nejdeš dívku, se kterou si vůbec nesouzení. Pojď, netrupli, Hruťa, do hospody. Na Minaři, co už došla kontrola. Všichni lidé se stěžovali, že pančuje víno. A ještě kus uzeného na cestu si ráčně vzít. Milostivý pane kontrolore. Dobrá. Vezmu. A myslím si, že kontrola shledala tento podnik naprosto bezávadný. A přijďte zás, vašnost, pro vás vždycky všechno zadarmo a v nejlepší kvalitě. Tak pro kontrolora zadarmo a v nejlepší kvalitě a pro našince je to druhák a za těžký peníz. Na Minaři, co by si měl, Žilko, posvítit? Já si nebudu na nikého svítit, já jsem smutný. Neboj se, já ti nic zlého neudělám. A už ju neuvidím. Co si bez ní počnu? Bez keho? Bez té krásné zlatovlasé husopasky. Zlatovlasá husopaska je Rozáka Bančáková. Rozák.
Ale já už ji neuvidím. Prosím tě, co bys ji neviděl, teď bydlí kousek ve Vacenovicích. Rozárka z Vacenovic. Máš to práci. Rozárka z Vacenovic. Ruky hore, vašnostou. Tak já nemohu, já bych nechtěl. Omlouvám se, vašnostou. Račte. Tak toto dál nejde. Musím něco udělat. Vacenovice. Kdo mě to ze sna budí? Zlatolásko, to jsou já, ten chasník, co tě dneska potkal na obecní lůce. Neboj se, chci ti jen něco povědí. Otevři okýnko. Včil v noci? Poctiví lidé nikoho neruší. Zlatolásko, víš, já jsem zbojník. Co boháčům bere a chudým z toho přidává, nemůžu toto zasekat do města. Stráže by mě jak mrtvý a zavřeli do arestu. Já žiju v Důbravě, že je mě moc smutné. Hlavně od té doby, co jsem tě uviděl. Od té doby nemůžu spát, nemůžu loupit. To proto, že tě tak miluju. To jsem ti musel povědět. Zlatovlasá Rozárko. Povědět můžeš, co chceš, ale co když si to všecko jenom vymýšláš, aby si děvčicu nachytal? Jestli mi nevěříš, tož nechám zbojničení a vydám se stráží. To nesmíš. Když mě nechceš, nemám pro kého žít a nechám se chytit. Tož to já si na svědomí nevezmu. Když slíbíš, že jdeš chtít jenom jednu hubičku, tož to já ti ju třeba aj dám. A to ti pro jednu hubičku stálo za to? Holubička lítá, povídá, že svítá, svítá, svítáníčko na moje srdíčko, svítá, svítáníčko na moje srdíčko. Kdybych měla klíče od toho svítání, nedala bych svítat, zítra do snídání, nedala bych svítat, zítra do snídání. Já půjdu také. Budu s tebou snášet dobré a zlé. Ale to nepůjde. Vždyť, co by si pomysleli lidé, kdyby se dověděli, že dcerka z města žije na dvou zbojníka, když by tě pomluvili. Tak, co budeme dělat? Dunají jsou zlaté štiky, připlavali zameniky, když jich hňupy zaseknu, zase se jim vyslechnu. Mám to! Odstěhujeme se do Ameriky. Tam jsou hluboké lesy a úrodná pole. A tam byli zbojníci? No, oni tam jsou indiáni. A ti by proto asi neměli pochopení. Ale vždyť ty by se všechny pobil. To asi ne, oni mají ty svoje tomahawky a s těmi umí všelijaké fígle. Nejlepší bude s nimi vykouřit výjimku míru a hledět si svého. Tak jdeme do Ameriky. Víš, no, tam jsou indiánky. A ty mají vlastně tak havraní, že by mi ty moje záviděli a potom by mě skalpovali. A z tebe já bych byl celý nesvůj. By se nám to té slušně nevedlo. Ale co budeme dělat?
nějaký pochodnější řemeslo. Třeba dělají kotařák. Jenomže, co když tě vrchnost pozná? Zavřou mě zase na Špilberk. Na Špilberk by tě zavřeli, kdyby věděli, kdo jsi. Ale když si Fusiska oholíš... Cože? Moju zbojnickou chlubu, že mám dát dole? No pak tě nikdo nepozná. To ti garantuju. Jakože já nemluvím. Dobře, ale dej mi ještě jeden den. Musím vykonat poslední zbojnický úkol. Hosté už mají v hlavě, čili nic nepozná. Já jsem poznal pořád. Do červeného vodu s cukrem, do bílého vodu s octem. Ha! A teď jsem se přesvědčil, mináči, cože kazíš víno. Že všichni svoje hosty, takže okamžitě nalej pravý rýňák a pravou frankovku na svůj účet, nebo ti ze všech sudů dělám ze šekou. Jistě, jistě. A jestli se dovím, že kazíš dobrou pověst cereckých vinařů, udělám ti ve sklepě potopu. Už nikdy, přísahám. A tady ještě pravý rýňáček jako pozornost podniku. No. Je. To je dobré. To je víno. Jo, tak tohle to je víno. Po 20 letech konečně víno. Teď už můžu umřít. Ještě. Nebojím se Boha, že by mě pokáral. Nebojím se Boha, že by mě pokáral. Boháčům jsem bral, co jich nebylo. Chudým rozdával, co jim patřilo. A včil zajdi za burmistrem, zruš tu zbojnickou smlouvu a požádej o místo hotaře. Jenomže, co si lidé pomyslí o Žilkovi? To si vezmu na starost já. Ha! Žilku připadli dezertéři a zabili. Cože? A při divoké přestřelce to zabili. Nedělým knoflíkem, který si do předovky naládoval jeden z těch ničemu. K tomu nevěřím. Baba, je to doloženo úředním ohledání od samotného burmistra. Tak. Mám pro vás novinku. Máme nového hotaře. Ale já stejně vím, jak to s tím Žilkou bylo doopravdy. On totiž utekl a stal se Amerikánem. A prování se po prériích Za stádem bizonů. Jo. Poslechněte lidičky naše zpívání, jak se mají páni Amerikáni. V samé legraci žijou štréráci, hned z nebe padá, co hrdo ráčí. Rozjímají sto chutí je do Ameriky, ta červená stromech rostou kremliky. A pod těma stromama má sladníky a může si tam každý náčet repliky. Prasata tam rostou, zrovna uzený, lítají do huby, ptáci pečení. Mikoláš průdl se veče, Katrin košláka, už tak
Ponočovná divadelní společnost se s vámi loučí. Přejeme hezký zbytek léta.